Přestože je čas nehmotnou abstraktní veličinou, vnímá člověk jeho existenci poměrně přesně. Vše v našem životě je určováno a ovlivňováno smyslem pro čas. Máme však co dočinění s velmi úzkými mantinely. Ale co když tyto dané hranice rozšíříme a začneme s časem manipulovat? Jak by se svět změnil, kdybychom čas urychlili? A co by nastalo, kdybychom čas přibrzdili? Mohli bychom tak objevovat stále nové a překvapivé rozměry reálného světa. Jenže naše přirozené smysly k tomu nejsou uspůsobené. Teprve využitím techniky dokážeme zviditelnit, co se odehrává mimo rámec našeho smyslového vnímání. K tomu potřebujeme vysoce citlivé zpomalovací kamery a technicky vyspělé urychlovací soustavy. Tyto technické vymoženosti nám umožňují překračovat časové prahy. Za nimi se nám otevírá nová, neznámá skutečnost. V tomto světě se náhle stávají viditelnými události, které nám jinak zůstávají skryté. A to buď proto, že plynou tak pomalu, že nám připadají neměnné, anebo tak rychlé, že už v následujícím okamžiku nejsou, jako by se nikdy neudály. Česká televize uvádí rakouský dokument. Hranice času. Člověk už dlouhá tisíciletí zdokonaluje měření času. Zpočátku jej měřil podle pohybu slunce a měsíce. Už naši nejdávnější předkové vypozorovali určité zákonitosti v periodicitě slunečního osvětlení. Vytvářeli pomůcky, které putující stín slunce proměňovaly v časový údaj. To funguje docela přesně, ovšem jen pokud slunce svítí. Teprve na počasí nezávislé mechanické časoměry nám otevřely cestu k mnoha velkým objevům a vynálezům. Tyto pravidelně tikající hodinové stroje utvářely také naší představu o plynutí času. Na rovnoměrné a nevratné plynutí času spoléháme tak bezvýhradně, že mu podřizujeme všechno v životě. Ale čas je jen těžko pochopitelná veličina. A pravděpodobně vůbec neexistuje v té podobě, v jaké jej vnímáme. Albert Einstein před 100 lety dokázal, že čas je pojem relativní. Každý fotbalový fanoušek by mu okamžitě dal za pravdu. Vnímání času se totiž mění v závislosti na průběhu zápasu. Jen co opadne nadšení ze vstřelené branky, zmocní se nás obavy, zda náš tým udrží vedení až do konce zápasu. Čas najednou plyne mučivě pomalu.
Divákům v této polovině stadionu připadá, že na vítězný konec zápasu čekají celou věčnost. Pro druhou polovinu fanoušků se konec zápasu blíží naopak až děsivým tempem. Čas jakoby se náhle zrychlil. A každou minutou bez vyrovnávacího gólu se dál zrychluje. Avšak potom náhle jakoby se čas bezmála zastavil. Obzvláště důležité okamžiky trvají vždy o něco déle. Když ale někdy vnímáme čas jako překvapivě proměnnou veličinu, je náš mozek vybaven přesným přístrojem na měření časových úseků v sekundách a minutách. Tento přístroj však patří k nejméně probádaným funkcím lidského mozku. Když občas bezmyšlenkovitě vychlepáváme určitý rytmus, upadáme všichni mimo děk do téhož rytmu. Každou sekundu přibližně dva údery. Mohli bychom se domnívat, že náš mozek má jakýsi biologický metronom. Ohromující však je, že mozek patrně nemá jediný a všeovládající udavatel tempa. Naopak, v různých částech mozku lze vystupovat velice rozdílné rytmy a intervaly činnosti. Jedna část mozku, zvaná striatum, však zřejmě v této chaotické spleti umí rozpoznat opakující se vzorce a řadí je do společného taktu, jako když dirigent vede jednotlivé nástroje v orchestru. Lidský mozek umí přesně rozeznat i ty nejjemnější odchylky od taktu a uvést je do souvislosti s jinými rytmickými vzorci. Když tanečnice flamenka a její kytarista během vystoupení improvizují, dodržují i přes měnící se rytmus pořád tentýž takt. Rytmus, který nám diktuje mozek, utváří i naše vnímání času. Okolní svět nevnímáme všemi smyslovými orgány naráz a nepřetržitě. Nýbrž v časových odstupech. Jinak bychom mozek rychle přehltili přemírou informací. Tyto časové intervaly smyslového vnímání souvisejí také s naším vnímáním času. To, jak často pojímáme vnější podněty, se zřejmě mění s věkem. Frekvence, jakou smysly zachycujeme svět, je u dětí očividně vyšší než u dospělých. Děti jakoby toho za jednu časovou jednotku zažívali víc. Možná proto nám v dětství připadá stejný časový úsek delší než v dospělosti. Ale dokáže člověk změnit svůj vnitřní rytmus a tím i vnímání času? Právě to se děje u asijských bojových umění. Zápasníci podléhají změněnému vnímání času a mohou tak lépe reagovat na blesku rychlé pohyby soupeře. Tyto takzvané flow fenomény, neboli česky stavy plynutí, zaznamenáváme i u jiných sportů. V tomto stavu opojení z akce se mění vnímání času.
Čas pro nás plyne tak, že porovnáváme vnější smyslové vjemy s vlastním vnitřním udavatelem taktu. Když se plně soustředíme na současný okamžik a vytěsníme vnější svět, čas se zdánlivě zpomalí. K tomu dochází například při meditaci. Tibetský Dalaj Lama spolupracuje s odborníky na výzkum mozku při zkoumání pozoruhodných změn vnímání času, které se dostavují během meditací. Když mnich ukončí meditaci, připadá mu, že během ní uplynulo mnohem víc času než ve skutečnosti. Naše vnímání času se však i přesto mění jen v rámci úzce vymezených hranic. U některých živočichů jsou tyto hranice podstatně širší. Lidské oko musí zachytit nejméně 60 vjemů za sekundu, aby vznikl dojem souvislého pohybu. U mouchy splývají jednotlivé obrazy až při rychlosti téměř 300 obrazů za sekundu. Složené oko hmyzu zpracovává zrakový vjem rychleji než čočka v lidském oku, v důsledku čehož vnímá moucha jeden a tentýž děj jako mnohem pomalejší než my. To je ostatně pro mouchu životně důležité. Létání v úzkých prostorách vyžaduje blesku rychlé reakce. Díky této schopnosti zvládá pozoruhodné letové manévry. A také díky tomu se nám ji jen zřídka kdy podaří chytit. Mouchy umějí reagovat na rychlé podněty mnohem lépe než my. Ale využitím vyspělé techniky může člověk rozšířit vnímání času daleko za své omezené biologické hranice. Můžeme tak nahlédnout do přírodních jevů, které trvají pouhý okamžik nebo dokonce ještě kratší dobu. Strašek kudlankový se živí kořistí s pevnými schránkami, například plži nebo mlži. Stěnu ulity nebo lastury rozbíjí předními končetinami přeměněnými na jakési kije. Udeří do ní takovou rychlostí, že pohyb nelze zachytit pouhým okem. Teprve po značném zpomalení můžeme obdivovat techniku vystřelovacích úderů tohoto kolíše. Při této rychlosti by jedno mrknutí oka trvalo 20 sekund. Přední končetina stražka dosahuje rychlosti 23 metrů za sekundu. To je nejrychlejší úder v říši přírody. Při této rychlosti dosahuje končetina 8000 násobku zemského tíhového zrychlení a proniká do schránky silou kulky vystřelené z pistole. Ale plné síly úderu dosahuje korýš až pomocí vzduchových bublinek. Vysokou rychlostí vzniká silný podtlak.
Tvoří se bublinky a praskají, čímž se krátkodobě uvolňuje velké množství energie. To je doprovázeno silným zvukovým efektem. Někdy dokonce bleskem. Tento takzvaný kavitační efekt ještě víc zvyšuje účinnost úderu. Čas vnímaný takovouto zpomalovací lupou otevírá řadu nových, objevných pohledů do světa přírody. Ostnojazyčnatci, kteří žijí v jihoamerických řekách, se vyznačují pozoruhodnou technikou lovu. Plavou těsně pod hladinou a číhají na hmyz, žáby nebo drobné plazy. Když zahlédnou na větvi něco slibného, vyskočí z vody až do dvoumetrové výšky, a to se smrtící přesností. Ale nic se nevyrovná přesnosti střikouna lapavého. I on má políčeno na kořist nad hladinou. Ale loví ji neuvěřitelnou metodou. Vystřikuje tenký proud vody, kterým hmyz na bezmála dvoumetrovou vzdálenost doslova sestřelí. Teprve po stonásobném zpomalení mohli vědci pozorovat, jak to střikoun přesně dělá. Nejprve si vyhledá dobrou střeleckou pozici. Přimíření musí brát v úvahu i lom světla na vodní hladině. Střikoun nemá příliš pohyblivou hlavu ani ústní otvor. Na terč proto musí zamířit celým tělem. Jazykem a čelistmi sformuje hlaveň své vodní pistole. O potřebný tlak se postará silný stah žaber a přitažení žaberních víček k hlavě. Mořský jas uplatňuje při lovu obrácený princip. Blesku rychle otevře tlamu do kořán, čímž vznikne podtlak, který vcucne vše, co je v dosahu. Kameleoni jsou také nesmírně přesní a rychlí střelci. Jejich kořist má blesku rychlé reflexy a umí se skokem hravě katapultovat z dosahu. Jenže chameleonův jazyk je ještě rychlejší a vyzraje i na ty nejmrštnější svaly. Jazyk je složený z vysoce pružných vláken, v nich se silou svalů vytváří pnutí. Jakmile chameleon napětí povolí, jazyk se vymrští vpřed jako šíp vystřelený z luku. Ale existují ještě hbitější jazyčky, zejména u žab. Bylo tady něco? Stonásobné zpomalení odhaluje celý trik. Jazyk ropuchy je stejně elastický, ale navíc je kvůli ještě rychlejšímu účinku umístěný v přední části tlamy.
Podle laboratorních pokusů měla ropucha kolorádská nejrychlejší jazyk na světě. Až donedávna. Dnes se tímto prvenstvím pyšní jeden mlok. Moderní vysokorychlostní fotografie nám odhaluje nové, neznámé podoby přírody. Ale vědci začali brát čas pod lupu hned v zápětí po vynálezu fotografie. Jedním z průkopníků byl fotograf Edward Muybridge. V roce 1877 se Muybridge pokoušel zjistit, zda má cválející kůň v určitém okamžiku všechny čtyři končetiny ve vzduchu. Aby rozpoznal to, co pouhé oko zachytit neumí, rozestavil vedle sebe 24 fotografických přístrojů, které snímaly jeden za druhým vždy o zlomek sekundy později. Muybridge tak mohl prokázat, že cválající kůň se v některých okamžicích vznáší nad zemí. Muybridge na své fotografie pohlížel jako na sérii jednotlivých obrázků, ale ve skutečnosti vytvořil první zpomalený film na světě. Jen několik let po Muybridgeově experimentu byly takové obrazové série posledním výkřikem. Všechno začalo jedním obyčejným kýchnutím. Na konci 19. století pořídil Thomas Edison fotografickou sérii kýchajícího muže jménem Fred Ott. Snímky byly určeny pro jeho nejnovější vynález – kinetoskop. Tímto přístrojem se jednotlivé obrazy daly promítat tak rychle, že z nich vznikal souvislý pohyb. Přístroje vytvářející iluzi pohybu existovaly už delší dobu. Například takzvaný zoetrop byl sestrojen už o 60 let dříve. Všechna podobná zařízení těžila z omezených hranic lidského vnímání, které jsou základem takzvaného stroboskopického jevu. Od určité frekvence není naše oko schopno zachytit jednotlivé obrazy. Moucha by na takový trik nikdy nenaletěla, za to publikum bylo scénkou se šňupacím tabákem fascinováno. Pro velký úspěch točil Edison další filmy, ve kterých zachytil i poslední chvíle divokého západu, slavnou uměleckou střelkyni Annie Oakleyovou či rituální tanec Sioux-ů. Promítání prvního filmového polibku vyvolalo značný rozruch. Kamery a projektory se vyvíjely rychle dál. Filmy se záhy promítaly před větším publikem. Kamery uměly natáčet čím dál vyšší rychlostí a dál tak natahovaly čas. Dnes už kamery nepotřebují film. Tato kamera zaznamenává 10 000 obrázků za sekundu a ukládá je na pevný disk počítače. Jsme tak schopni až 400-násobně zpomalit čas. Edward Muybridge by z toho měl velkou radost. Své obrázky sice nepovažoval za film, ale přesto se mu podařilo něco důležitého. Patřil mezi první, kteří pochopili, že manipulace s časem nám skýtá nové úhly pohledu na skutečnost. Dnes existují kamery, které umějí zpomalit čas více než milionkrát. Jen tak lze postřehnout děje probíhající mimořádně vysokými rychlostmi. V roce 2003 postihla vesmírný program NASA katastrofa. Po výpravě, která proběhla podle plánu, vstoupil raketoplán Columbia zpět do zemské atmosféry. Vysoké tření, které tím vzniká, způsobilo, že se vesmírná loď jako obvykle rozářila jasným světlem. 7, 7, 6, Roger. No, 1, 1, David, 1,
Ale po několika minutách se raketoplán zcela nečekaně rozpadl na hořící trosky. Kdy se měl objevit na radaru? Před minutou. Pracovníci řídícího střediska v Houstonu se zdráhali uvěřit tomu, co oznamovali přístroje. Jak se to mohlo stát? Když si vědci z NASA prohlíželi záznam jedné ze zpomalovacích kamer, která zachycovala start, něčeho si všimli. Do křídla raketoplánu narazil kus izolačního materiálu. Ale co pak mohl kousek pěny natropit takovou škodu? Odborníci z NASA ostřelovali tepelný ochranný štít malými kousky izolační pěny a natáčeli to na zpomalený film. Při vysoké letové rychlosti raketoplánu účinkovala pěna jako vystřelená kulka. Dokonce i zásahy pod tupým úhlem vytvářely ve štítu velké díry. Schopnost manipulovat s časem umožnila pracovníkům NASA odhalit významnou slabinu konstrukce stěžejních dílů raketoplánu. 3 roky poté odstartovala na novou výpravu další kosmická loď. Každý start dnes dohlížejí desítky vysokorychlostních kamer, aby zachytili i závady, které zůstávají lidskému oku skryté. Zpomalený záznam neodkrývá jen skryté slabiny. Zachytává i krásy, které překračují rámec našeho vnímání času. Některé procesy jsou však natolik rychlé, že je nezachytí ani ta nejvýkonnější kamera. Například, když v jediném okamžiku zazáří stovky milionů ohňostrojů. Ty vznikají, když jsou vzájemně ostřelovány elementární částice, například protony. Zjišťuje se tak, z čeho se skládají. Tato podívaná má však tuze jepičí život. Některé částice existují jen desetinu miliardtiny sekundy. Čím prudčej do sebe protony narážejí, tím úchvatnější podívaná se rodí. Velký hadronový urychlovač Evropského střediska jaderného výzkumu CERN. Aby bylo možné jej zbudovat,
bylo nutné vyhloubit do skály pod švýcarsko-francouzskou hranicí 27 kilometrů dlouhý kruhový tunel. V tomto kruhovém urychlovači ze supravodivých vysoce výkonných magnetů mohou protony do sebe narážet větší silou než kdekoliv jinde. Někteří vědci se dokonce domnívají, že při těchto srážkách by mohly vznikat takzvané červí díry. Malé tunýlky v časoprostoru, jimiž by elementární částice teoreticky mohly cestovat tam a zpátky časem. Protonu stačí 1/10 000 sekundy, aby proletěl kruhovým tunelem, přičemž neustále kmitá mezi Francií a Švýcarskem. Protony do sebe narážejí rychlostí, která se téměř blíží rychlosti světla. Světlo se pohybuje nejvyšší rychlostí, jaké je ve vesmíru možné dosáhnout. Nic nemůže být rychlejší, nebo přece jen? V nejmenších měřících, tedy v mikroskopickém světě, zřejmě platí jiné zákony. Je tudíž možné, aby jedna částice narazila na jednu stranu překážky a současně se objevila na druhé straně. Kolínští vědci vyslali mikrovlny letící nad světelnou rychlostí skrze překážku o tloušťce 12 cm. Vlny dokonce přenesly i informaci. Část Mozartovy 40. symfonie. I kdybychom takové procesy uměli zpomalit, museli bychom žít miliardy let, abychom je byli schopni pozorovat. Množství jevů kolem nás nám zůstává utajeno, protože probíhají příliš rychle. Během jednoho mrknutí oka zamává moucha 20x křídly. Vlk uloví kořist. A nebo proběhne srážka milionů částic v pestrobarevném reji. Ale s pomocí techniky dokážeme zviditelnit i jevy, které jsou pro naše vnímání příliš pomalé. Abychom tyto jevy mohli pozorovat, musíme jejich průběh zrychlit. Rostliny mají stejně jako my vlastní vnímání času. Rozeznávají změnu délky dne v průběhu roku. Podle toho určují dobu kvetení. Některé rostliny dokonce rozkvétají v určitou hodinu. Rostlinná říše působí i při zrychleném toku času poklidně a rozvážně, což je v příkrém rozporu s naším uspěchaným světem. Pozorována takovou rychlostí rostou města před našima očima, jako by byla živá.
V měřítku dní, měsíců a let se i v přírodě objevují pro ni vlastní specifické zákonitosti. Řadu z nich stanovuje střídání dne a noci. Otáčení zemské osy způsobuje východy a západy slunce a měsíce na obloze. Ale pohyb nebeských těles je příčinou ještě řady dalších jevů. Gravitační síly slunce a měsíce působí na celou zeměkouli, ale jejich vliv se viditelně projevuje jen na oceánech. Je to příliv a odliv. Průběh i výšku přílivu a odlivu ovlivňuje tvar oceánského dna. Jeden z nejvýraznějších rozdílů mezi přílivem a odlivem lze pozorovat na jihozápadním pobřeží Anglie, kde voda za přílivu stoupne o více než 10 metrů. Oběžné dráhy Země, Měsíce a Slunce vytvářejí nesmírně složité časoprostorové vazby. Měsíc oběhne Zemi přibližně za měsíc, přičemž každou noc vychází na jiném místě na obzoru a každou noc je jinak osvícen sluncem. Za jeden měsíc proběhne úplný lunární cyklus od úplňku přes novoluní k dalšímu úplňku. Změna postavení měsíce a slunce působí na příliv a odliv. Když při úplňku nebo novoluní stojí slunce a měsíc v jedné linii, stoupá voda výš a vzniká náhlý takzvaný skočný příliv. Když vzájemná poloha slunce a měsíce svírá pravý úhel a měsíc je osvětlen jen z poloviny, dochází k nízkému přílivu. Někteří živočichové tyto změny registrují. Ostrorepy se řídí lunárním cyklem už stovky milionů let. Kladou vajíčka na plážích, aby je ochránili před dravými rybami. Pro tento úkol si počíhají na skočný příliv. Tak zůstanou nakladená vajíčka bezpečně zahrabaná v písku až do dalšího skočného přílivu. My lidé jsme museli hodně bádat, zkoumat a experimentovat, než jsme dokázali přesně uchopit rytmus sekund a minut. Určit přesnou délku měsíců a roků však bylo přinejmenším stejně obtížné. V
Vzhledem ke složité mechanice pohybu nebeských těles bylo při sestavování kalendáře nutné překonat řadu úskalí. Některé časové výpočty se opírají o lunární cyklus, jako například islámský kalendář, který se skládá z 12 lunárních měsíců, které začínají s východem měsíce. Podle tohoto kalendáře se stanovují náboženské a ostatní svátky. Jiné systémy, jako například gregoriánský kalendář, kterým se západní svět řídí od roku 1582, vycházejí z každoroční pouti země kolem slunce. Takové kalendáře jsou podstatně lépe sladěny s cyklem ročních období. Jelikož má ale jeden oběh zeměkoule kolem slunce tu nepraktickou vlastnost, že trvá o několik hodin déle než 365 dní, vkládal se do kalendáře už od dob Julia Cezara každé 4 roky jeden takzvaný přestupný den navíc. To byl juliánský kalendář. Bohužel však ani toto pravidlo nedokázalo podchytit zákonitosti všech jevů ve vesmíru. Aby kalendář ještě přesněji odpovídal astronomickému roku, od do papeže Řehoře 13. se přestupný rok jednou za 100 let z kalendáře vypouští. Kalendáře, podle nich se dalo předvídat střídání ročních období, umožnili lidstvu lépe si rozvrhnout pěstování polních plodin. Panovníci také díky kalendáři vždy přesně věděli, kdy mají vybírat daně. Lunární kalendář se dá jen těžko sladit se slunečním. Islámský rok je asi o 11 dní kratší než sluneční rok. Dny svátků se tak pohybují nepravidelně napříč ročními obdobími. Například židovský kalendář tomu zabraňuje tím, že každých několik let přidává jeden měsíc navíc. Přesto však se rytmus slunce a měsíce až překvapivě dokonale překrývají, ovšem jen jednou za 19 let. Právě za 19 let se totiž změní postavení měsíce vůči stálicím. Každých 19 let se měsíc vrací do stejného bodu a završuje tím takzvaný metonský kalendářní cyklus. Tento cyklus hraje roli také ve složitém výpočtu data Velikonoc, který zahrnuje sluneční i lunární cyklus. Podle toho připadá v římskokatolickém kalendáři velikonoční neděle obvykle na první neděli po prvním úplníku po dnu jarní rovnodennosti. Svět pozorovaný v takovém časovém horizontu je překvapivě proměnlivý. Na povrchu tohoto bronzového pomníku se působením vlhkosti objevuje zelená patina. Způsobují ji krystalky sloučenin mědi, které se v průběhu let tvoří na kovovém povrchu. Dnes umíme tento růst krystalů zachytit, byť trvá 20 let a déle. Můžeme si prohlédnout i delší časové úseky, a to nejen v mikroskopickém měřítku. Když pozorujeme naši Zemi v průběhu 10 000 let, jsme svědky dramatických proměn. Jsou způsobeny vychylováním zemské osy, v jehož důsledku provázejí oběh Země kolem Slunce významné události. Precese zemské osy probíhá v cyklu 25 800 let. Zároveň se za dobu 41 000 let změní úhel náklonu zemské osy. Oba tyto pohyby překrývá ještě jeden další. Tvar zemské dráhy kolem slunce se mění v cyklu 100 000 let.
Souhrnně vedou všechny tyto pohyby k tomu, že v některém období dopadá na jednu polokouli méně slunečních paprsků. To má za následek, že se pól obaluje ledovou čepičkou, která potom opět roztaje, když na pól začne znovu dopadat větší množství slunečních paprsků. Tyto takzvané Milankovičovy cykly utvářejí dějiny Země už po miliony let. Doby ledové se pravidelně střídají s teplejšími dobami meziledovými. To zároveň způsobuje změny přirozených životních prostředí. Lesy se mění v buš nebo v tundru. Když rozšíříme dobu pozorování na několik milionů let, ukazuje se, že tyto změny postihují nejen životní prostředí. Neustále se pohybují dokonce i světadíly. A to stejnou rychlostí, jakou nám rostou nehty. Zemská kůra je rozdělena na desky, které se pomalu pohybují po zemském plášti. V místech, kde se srážejí a podsunují, dochází k mohutné tektonické činnosti. Kdybychom pozorovali okraj tichomořské desky v extrémním zrychlení, zářil by sopečnými výbuchy. Ale co kdybychom uměli sledovat ještě delší časová údobí? Stali bychom se svědky podívané mezigalaktických rozměrů. K výpočtu takto složitých a dlouhých pohybů je zapotřebí nejvýkonnějších superpočítačů. Za 2 miliardy let naše mléčná dráha narazí do sousední galaxie, do velké mlhoviny v souhvězdí Andromedy. Galaxie se skládají hlavně z volného prostoru, je tedy spíše nepravděpodobné, že se srazí jednotlivé hvězdy. Gravitace se každopádně přičiní o přeskupení a seřazení milionů hvězd do nových souhvězdí, než po dalších miliardách let vznikne nová společná galaxie. Že bychom tímto dosáhli nejzazší hranice naší představy o čase? Mnozí vědci předpokládají, že se vesmír bude dále rozpínat. Když se hmota a energie rozprostírají do tak nedozírných dálek, trvá každý děj nepředstavitelně dlouho. Takový vesmír by také mohl jednou dokonce zmizet. Nebo náhle zcela změnit stav. Možná se z toho posléze vyvine nový vesmír se zcela odlišnými časoprostorovými zákonitostmi. Ale taková perspektiva se už zcela vymyká hranicím naší představivosti. Přestože díky technice jsme schopni neustále rozšiřovat mantinely našeho lidsky nedokonalého vnímání času a objevovat stále nové a překvapivé dimenze skutečnosti, která nás obklopuje. Připravili dramaturg Dušan Jurčík, překlad Ingrid Vichnarová, odborná spolupráce inženýr Marcel Green a doktor Evžen Kůz, zvuk Kamil Příhoda a Alena Veverková, produkce Miloš Kostner a Lenka Velingerová, šéf-producent Vladimír Tišnovský, vedoucí akvizice Václav Kvasnička, v českém znění Alfred Strejček, režie Tomáš Jančařík, Česká televize 2010.